17. listopadu si Česká republika připomíná sametovou revoluci. Světově však tento den patří předčasně narozeným dětem. Proto organizace Nedoklubko přivezla do krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně oblečení, brožurky pro rodiče nebo terapeutická purpurová srdíčka. Samozřejmě bych nemohla zapomenout na háčkované chobotničky, které se dávají miminkům do inkubátoru, vlastně jim suplují pupeční šňůru a omezují vytahování kanyl různých hadiček, které to miminko má, takže jsou velice potřebné. O jejich výrobu se stará projekt Mámy pro mámy. Jedná se o dobrovolnice, které takto pomáhají rodičům předčasně narozených dětí. Pro ně je totiž nová situace psychicky náročná. Především maminky trpí pocity beznaděje, selhání a bezmoci. Proto si dlouhodobé spolupráce zlínská nemocnice s organizací Nedoklubko velmi cení a dělá vše proto, aby se zde cítili rodičky co nejlépe. My teď rekonstruujeme jednotku intenzivní péče, na to se docela těšíme, bude tam celá řada změn. Bohužel nejsme schopni rozšířit ty prostory, ve kterých se pohybujeme. To bohužel k dispozicím stavebním nelze, vzhledem k dispozicím nelze, ale bude to tam hezčí. Doufáme, že budeme schopni nabídnout i maminkám lepší prostředí, protože je to hlavně o nich a o jejich dětech. Baťova nemocnice je jedním z 12 perinatologických center v České republice, která poskytují specializovanou péči v případech rizikových těhotenství, včetně intenzivní péče o novorozence. Každoročně se zde narodí okolo 60 až 70 dětí s porodní hmotností do 1,5 kg.